král TikToku Pablo vs. Lukáš Mega z Mostu. Já jsem si jako první na tebe, Lukáši, připravil otázku, proč právě si vyzval tady krále TikToku Pavla? Krásný kluk. Krasavec. Vyzval jsem ho, protože strapňuje děti. Na TikToku. Za follow. Follow mi chce, follow mi. Okej, Pavlo, řekneš nám něco k tomu, co tady říká Lukáš? To je strašný blbec, strašný hňub, tak jak to říkám neustále, jak na TikToku, tak i tady to musím říct. Ten člověk je fakt úplně někde v lese a jeho strestáme tam, kde potřebuje strestat, a to je v ringu. Tam, kam jsem tě vyzval a kde dostaneš svoje, jo? Okej, okay, Pavlo, mám na tebe otázku. Proč si právě přijmul výzvu tady od Lukáše Díky z Mostu? Přijmul, protože ten člověk mi byl nesympatický tím, jak se tam začal se do mě navažovat bezdůvodně, takže ty si hezky zasloužíš dostat svoje, dostaneš po té klamě a tady to, co ukazuješ, to uvidíme sami, uvidíš sám, jo?